Nazdar pařani a především zombibíci. Tak a už jsem zase v další hře. Teď toho opravdu zkouším hodně. Je to tím, že jsem měl poměrně hodně her v seznamu přání na Steamu. A teď začaly vycházet. Navíc jsou ve slevě. A tohle by měl být teda nějaký survival. Tuhle hru teď, jak ji tady vidíte, nebo když se kouká na to video, tak je to opravdu moje úplně první hraní. Ve hře jsem ještě ani nebyl, vůbec nevím, co mě tam čeká. A proto už se předem omlouvám za to, když tam budu dělat nějaké hlouposti, nebo když mě něco zabije rychleji, než jsem čekal. Můžu to očekávat, protože opravdu nevím, co mě ve hře čeká. Jen tak v té hře by měli všechno ničit, nebo spoustu věcí ničit, kraftit, nějaký questy, nevím. Opravdu jsem o té hře jsem se dozvěděl náhodou, že jsem se podíval na nějaký video na YouTube, když byla hra v přípravě, ta hra je pořád v předběžném přístupu a to znamená, že se na ní pracuje. To se mi tady strašně líbí, tak je to ikonická zbraň. Tady už dneska ikonická zbraň, podle mě, kdo hrál Half-Life, tak ví, že páčidlo, to je prostě zbraň na všechno i na emzáky. Takže, tady máme nějaký základní menu, asi si tu můžete změnit ovládání, něco základního, já nic změnit nebudu asi, gameplay. Nemá cenu tady dělat nějaký změny. Audio. Jo, to už jsem si před tím, než jsem začal nahrávat zvuk, komentář, tak jsem stlumil zvuk, protože nechci, aby mě ta hudba rušila. Nevím potom, jak mě slyšíte a jestli zbytečně nekřičím. Takže tady nic měnit nebudeme. A jdeme se teda podívat. Co je tady? To nějaký změny. Vývoj. A to, že jsme úplně na počátku dráhy, nebo lehce za začátkem. Já jsem zřejmě viděl tenkrát to video, co mě upoutalo na tu hru, tak někde úplně na začátku. Takže tady nějaký plán vývoje hry. Nejsou tu žádné datumy, takže uvidíme, jak to bude pokračovat. Tak, tady to teďka teda taky úplně číst nebudu, ale takhle to tady dám, abyste si to mohli případně zapazovat a přečíst. Tohle už jsou věci, které proběhly. Protože jestli jsem se díval správně, jsem to zavřel. Pokud jsem se díval správně, tak jsme už na 0608 a ty věci, které jsou tady, jsou na 056, takže zřejmě už to proběhlo. Takže jdeme do hry. This is an automated recording sent from K23, the Crown Station. Everyone will be provided a safe transit as soon as possible. We all do what we must just to survive. Just to exist. When our society started to collapse, I was prepared. My underground shelter was filled with food and supplies. But that was years ago. Nothing's left now. I've no idea what awaits me at the surface, but I can't stay here. All I know is that there's supposed to be an evacuation site to the east. I need to get there. I need to escape this wretched island. No a jsem venku. Byl jsem připraven, ale asi nedostatečně, takže jsem venku. Hýbu se teda klávesama, myší se otáčet nemůžu, jak to je někde jinde. Tak zkusíme něco rozbít, co v téhle nožku. Ne, tak tu nepoškodíme, zkusíme grill.
Hned mám nějaký materiál. Podívejme se, zkusím ičko inventář, je ičko inventář. Takže tu máme rovnáky věci systém, inventář, questy. Takže se mám dostat na evakuační místo. Jiný questy, a jsou ty hlavní questy a postranní questy. A tady máme nějaký materiál. To nejde přesouvat. Získat medaile, zřejmě nějaké achievementy. Recepty. Nějaké oblečení. Body zájmu. A tady jsou souřadnice nějaký. Ale to bude zřejmě jenom nějak. Tak to je bomba, tyhle ty bombardiáky jsou super. No tak tady se bude zřejmě objevovat, co najdu. Zatím mám zřejmě jenom sám sebe. Pěkné ponožky, pěkný bombardiáky. Tak a bude hráno 6 minut. To snad ani nejsem ve hře. Tak jdeme na to. Takže já jsem se chtěl podívat, něco jsem se chtěl ještě podívat, jo, tadyhle jsem se chtěl podívat. Takže mám akorát ten outfit, mám jenom tohle. Minus 10 stup, minus 30, minus 10 až 30 stupňů. Můžu to stranit nějakým způsobem. Ne, vím, nejde to. 20 pointů, level 1. Tak, takže jdeme opravdu do hry. To asi není čím, není to ten status bar. To taky ne. Tohle přímo píše, že to nejde. Kdyby tohle šlo. Nebaví mě to. Oheň. Zapálit. Takže mám 1 z 10, takže ty 3 mě. Jo, takže oheň, to je jako, tuším Lara Croft nějaká byla, že když jste si udělali ohniště, mohli jste tam přečkávat, a v některých jiných hrách to bylo asi pro mě. A craftit. Můžu si vylepšit, pokud bych měl pen a nějaký jako látku, a na tohle potřebuji scrap a dřevo. A jelikož nešel pokácet ten strom, tak se nejsem úplně jistý, jak to bude fungovat. Prohlídnout si inventář a odejít. Takže to je kem. A můžu si sednout na druhé straně, chtěl jsem vybrat tu bednu, ale to nešlo. Takže běžíme dál, to zniček nám asi něco poví. Zničit to tady, tak to je rozhodnutím, jo, takže věci, které budou zničit, budou mít status bar a udělat dřevo. Nejde stůl, nejde židle, šli stůl, nejde. Tohle mi šlo předtím, tak to stůl je znovu. Z toho byl ten scrap teda. Teď se s vámi podíváme, já si nepamatuju, kolik toho scrapu potřebuji. Jo, tak on to naházal do té bedny. Takže to musíte naházat do té bedny, pak teď to můžete vycraftit. Great. Tak ještě potřebuju dvě dřeva. Takže pokud chcete craftit, tak craftit se bude dát zřejmě jenom tam, kde je ten camp. Tady to teda nepůjde. Takže k tomu byste mohli craftit, se budete muset přesunout do nějakého kempu. Jsme četli, tohle rozbít nejde. Proskoumat.
No, tak teď mám najít dva skrapy, tak doufám, že se mi teda započítal ten, no asi se mi teda nezapočítal. Ten, co už jsem našel, vlastně už jsem našel dva. Najít pět dřeva. Upgradeovat, no. Super, takže to jsem měl asi, a výborně, takže započítalo se to, že mám že už jsem je našel. Takže i zpětně se to započítá. Rozmlátím židli. Seberu dřevo. Začíná to stoupnout a mám 4 z 5, tady je další. A teď nevím, jestli je nějaký způsob, a i lupeň. Tak to padá z toho. Lupeň padá tady z těch popírných rostlin. Akorát teda nejde mi otáčet, nevím, jestli to bylo, jestli to byla možnost otáčení obrazovky, ale skoro si myslím, že ne. Nevidím to tady. Takže otáčet se nemůžu a tady teda se nevidím pořádně. Což je, se mi úplně jako nelíbí, no ale nic s tím neudělám. Tak nevím, jestli jsou dveře nebo nejsou. Tak rozmlátím si. Co mám ještě ne? Jo, tak to mám upgradeovat. Tak možná, když upgradeuju, tak se mi... Tak budu moc rozmlátit něco jiného. Takže upgradeuju se ten páčidlo. Tak už si neupgradeuju. To nejde, nemám. Musím držet, teda tlačítko. Vyrydovalo se o jednu. Teď to nejde. Tak. Tak uvidíme, jestli jich bude mít. Jo, to, že tady mám i zaukla, jsem se předtím ani nepřečet, či tenhle. Výborně. Taký dřevo zpátky. Neček, by tady se to zničili. Co hodiny? Ne, a tady televize. Televize ne. Teď to neprojdu. Se dostal ven, budu muset zničit ty vidle. Ještě si tady ale trochu zahradím. A to můžu vařit. Takže ještě trochu uklidíme. Už nevím, tak co pak můžeme uvařit. All working evacuation transports are outbound. Please keep calm and wait for the maintenance. This is an automated recording sent from K23, the Crown Station. Nějaká automatická zpráva čerdví, jak moc je aktuální. Tady nevím, proč nemůžu vzít ten scrap a ani tady to lupení. Už mám asi plný inventář. Jsem to s tím lupením asi přeháněl. A jak se toho lupení teďka zbavíme? No tak to nevím. Nejde to sbírat a překáží mi to v inventáři, scrap už se brát nejde. Zkusím to odnes do bedny, to je nápad. Šup, a už jsem se vysypal. Tak
Počkej, jestli mu bude zvednout ten scrap teďka, ty blíl peny. Aha, takže musím zamáčknout kolečko myši a pak můžu otáčet kamerou kolem sebe, tak to mě nápadlo. Můžu otáčet i mírně nahoru dolů. Co najdeme? A výborně. A zase to nemůžu vzít. A tohle mi teda vadí. Jako. Nevím, jak se toho zbavit. A takže přiblížit. A pak to můžu drapnout. Radši mi to tady zůstane jako bordel. No a už mám ono to teda má 4 sloty a jakmile se naplní, tak je to teda otáčení. To bych si navolil jinde, ale nevím proč to nejde na QE. Takhle je to trochu nepohodlné, aspoň pro mě. Ale jde o zvyk asi. Člověk si zvykne i na to. Chci bych ještě jednu látku asi tuším, nebo to stačí. Já se půjdu podívat znovu na to. Kraftění, nebo jestli nemá cenu, ale skřín bych ho se rozbít. Tam jde. A tady jsem něco načal, to asi to bude jenom tou pení. Takže já se vrátím sem. Tak a zkusíme vykraftit. Zlepšit si ten batoh, jestli to půjde. Ne, tak mi chybí ještě pořád jedna látka, tak jsem si to myslel správně. Nevím, jestli ji najdu v tom baráku. Prostě není nic, co bych mohl prohledávat. Můžu za sebou zavřít. Prašku jsem prohledal, tohle už jsem čet. Tohle otevřít je. Měla by ta postel, ty by mohlo být spousty látky. Tak to nejde. Tak nic, tak zkusím jít ven. Kdo je? Tak možná bude mít i první boj. Takže to běžel. Exhuman. No, tak ho zkusíme. Přečtu si, co mi nepíšou. Podržet, tak podržíme, uvidíme. No a už mám tu látku a teď můžu běžet zpátky kraftit. Takže asi budu mít i v tom seznamu potvor, kde jsem já v trenkách a slipáčích. Jo, tak a zároveň, když se vrátíte k ohni, vám to doplní zdraví. Přijdu ten batu, že? Tohle nějak přijdu. A ještě se podíváme. Nepodíváme, to bylo. A tady to ne. Jo, tady. Jo, takže tady už vidím i tu obludu. Tak, generál. Páčidlo. Připraveno. Batužek vysypaný. Ha, ta potvora je tu znova. Můžu chodit na přehrany páčidlem. Znova látka.
Tak kdybych to udělal ještě párkrát, tak můžu znovu. Já to s vámi zkusím. A předpokládám, že tohle je jenom nějaká nedokonalost hry v předběžném přístupu. Takže to fungovat nebude. Což je potřebu na to ještě dřevo a stré. Dřevo ne, to je hloupost. Přeci dřevo nemůže chtít. No jo, dřevo a ještě, ale teď už potřebuji 14. Už tady běhal pěkně dlouho. Ale jsem zvědavý, jestli tam ta potvora bude znovu. Jo, je tu, takže kdybych tu 14krát běžel, tak budu mít. A i si vydělám nějaký XPčka. Takže kdo by chtěl trochu cheatovat, tak může. Tady chodí nějaká potvora. Jo, tady běhá potvora. Tak, zkusíme jít dát. Můžu uskakovat, když se asi platí, co jsem dělal, tak nemám, ale... Takže každá potvora dá jednu látku. Blbě, že nevím předem, co bude rozbít a co rozbít nepůjde. Plastik, takže... Udělit bych pytlů... Bude plastik. Ale potvora vevnitř. Jsou nahluchlí, což je super. Já tady byl ještě jen, ale... To se nepočítal. No. Já jsem docela řádně načatý, takže já si tady prohlídnu skříň. Vyberu si ještě další látku. Se vrátím zpátky do dveře. Tam zase můžu otočit. Nemůžu nic vařit, nemám recepty. Můžu rozbít tuhle skříň, jestli dám na to. No a vrátím se zpátky do tábora, kde bych se měl doléčit a vysypat. A na upgrade mi chybí pořád ještě. A tady jo, tak páčidlo taky. Chce to trochu lootit. Polootím a bude dobře. A už je tady zase. Takže to je... Takže to bude pořád dokola. Zabijet jednu potvoru, proto to něco píšu. Aha. Východ, západ. Západ doleva, východ doprava. A já jsem měl jít na východ. Shiftem můžu běhat, to už jsem vyzkoušel. A tady nějaký klačítko. Mám ho zmáčknout. No. Zkoumáme, zjišťujeme, zmáčkneme. Se děje, co se děje. Vypadá to, že začalo to fungovat. Aha. Takže... Takže jsem aktivoval nějaký radiomaják, který mi s... ukázal kousek mapy a zároveň mi ukázal teda další radiomajáky, který mi odhalí zřejmě vždycky mapu v té výseči, která je tam. Tak.
Otázka je, jestli... jestli mám mapu. A tady je hned odpověď. Takže to hra ukázala. Tím se teda už dá pracovat. A jsou tam vidět ty zombíci. Teda zombíci, já jim říkám zombíci, oni to nejsou zombíci. Jsou to nějaký hnusáci, infikovaný. A je jich to fakt hodně. Když jsem na něj můžu dostat, ne? Tak tady byla skrap. Předtím to byl... Taktika, jestli jsem správně pochopil, když se natřahuje, je třeba uskočit. Mám tady nějaká pizza. Reklama na pizzu, v čem je to dobrý? Měl bych si pizzu. A kde bych ji asi tak vzal? Za chvilku byl level 2. Tak já to tak vidím, že teda dám do toho levelu 2. A pak bych to zase. Jak jste možná slyšeli, přišla mi zpráva a musím na chvilku vypadnout od počítače. Mám nějaké povinnosti a ty musím teda splnit. A potom bych ještě hru asi zkoušel. A sakra, to jsem teda nečekal. Tuko nadále, úzdoch nadále. Tohle je zamčený. Mám se vrátit k ohništi. Tak já se teda ještě vrátím k tomu ohništi. Jo, a tam se asi naučím šperhák. Takže jelikož jsem tady točil tou kamerou, tak už jsem zapomněl, kde to ohniště je. Ale tady je ohniště, výborně. Haha, to je naše. A tím pádem jsem si rovnou... Takže sever je tady. Já si asi budu muset, myslím, že jsem viděl... Že jsem viděl nastavení, že jde... Vypnout to otáčení. A rotáte. Tak nechci, aby se mi točila ta minimapa, protože... Tohle jsem akorát zmatený. Chci, aby ukazovala pořád na sever. Tak ještě jednou si teda sednu a nedá mi to. A podívám se. Level up. OK. A tady se nám rozjel, zoomoval jsem si to a tady se nám rozjel nějaký strom dovedností. A budu si moct teda vybrat zřejmě kam přesouvat vody. A tady potřebuji na pick. Takže tam se dostanu až na levelu 12. 11. Já jsem teprve level 2. Takže to mám smůlu. Házecí nůž, no to nevím, k čemu by mi bylo dobrý. Co je tohle? Je vaření. Takže to není, že bych se to naučil, to nebylo přiřazovat body. Se mi bude otevírat tím, že budu nacházet nějaké recepty, jsem to špatně pochopil. A tohle budou teda nějaké dovednosti, které budu využívat, pokud k tomu najdu patřičný blueprint nebo něco. To se mi to asi samo otevře, protože tady to rovnou můžu vyrobit, ale musím na to mít materiály.
takže nemám materiál, nemůžu nic vyrobit. Takže jo, tak asi pro teď, jelikož opravdu musím, tak je to pro teď všechno. Tady bych ještě teda mě to nedal a spolupujem to nějakou potvoru. Schválně to odpojím a připojím, jestli tam ty potvory budou znova. Pojďme. A popelnice i gelitovou tašku. Dobře, takže jo, já si tady nesednu, vyházím věci, no, takže si nesednu. Takže tam normálně safe exit a mějte se krásně, pokud byste chtěli tuhle hru vidět, budu rád, když dáte like, dáte odběr. A zatím tomu šanci dávám, ještě to vyzkouším a snad se mi to začne líbit. Protože teď já momentálně hraju i strategii, takže hraju tohle z Heaven a je strategii a... Ale tohle vypadá zajímavě a rozhodně bych si to chtěl vyzkoušet. Tak jo, mějte se krásně.